Krásný den. Vítáme vás. Tady stojíme tvrdý. Dneska jsi tady sama. Sama samotnýka, ano. A já možná teda rovnou, než se k nám pomalu připojíte, tak tady máme jeden dotaz, na který se hodně čeká na odpověď. Ano, a paní asi čeká teďko, tak aby jsme tak já ho přečkali dlouho čekat, tak přesně tak. A vrhneme se hned na to. Takže, dobrý den, hrozně bych vás chtěla poprosit o radu, rozhoduje se mezi koupi kočárku Jules Day Plus a Egg. Jsem ze Slavkova u Brna a Egg jsem naživo nikde v prodejně neviděla. Chtěla bych vás poprosit o srovnání, co se týče velikosti výšky kočárků, jestli oba zvládnou lehčí terén a jaká je u vás přesná cena dvojkombinace. Měla bych zájem o Jules Day Plus Marvelous Green a nebo Egg Diamond Black, Rose Gold a nebo Pearl. Jsme oba vyšší, spíš vyšší postavy, moc děkuji za info. Tak pojďte sem, prosím. A porovnáme si je. Je pravda, že jsme ještě asi Jules a Egg neporovnávali, že jo? Ani v první sérii, ani v druhý. Já si myslím, že ne. Dohromady asi ne? No, jako ty dva, jakože solo jsme jim měli to, jo? Ale podle mě jsme je neporovnávali. Tak, začneme teda s tím, že já je asi takhle postavím vedle sebe, nebo takhle, musím dát vlastně hlubokou, takže si dám tady papéru, limitku, zkusím to tady nerozbořit všechno, tak, takže takhle máme Jules, jo, takhle máme Egouška, myslím, že prostě Jules je takový jako hranatější, Egg je zase takový kulatější. Takže designově jsou trošku jako jiný, jsou oba krásný, ale trošku jiný styl, bych řekla. Uh-huh. Většinou to bývá tak, že komu se líbí Jules, tak se mu nelíbí Egg. A zase komu se líbí Egg, tak se mu moc nelíbí Jules. To tady takhle jako občas jako slýcháváme, ale samozřejmě je to vždycky věc nějakého vkusu a názoru. Jinak, oba dva ty kočáry jsou přesně takový ten styl kočáru, kdy je to kočár, který je lehký, je dobře skladatelný, je dobře ovladatelný. Kolečka má tak akorát a projedete s tím i nějaký terén. Jo, ani jeden z nich si myslím, že není prostě kočárek, že byste bydleli někde u pole a každý den krosili někde přes nějaký kořeny a nějaký prostě drncáky a tak. Tak to si myslím, že zase úplně ne, na to jsou potom ty jiný terénější. Ale když budete opravdu jezdit po normálně zpevněném povrchu někde, kdekoliv, tak si myslím, že úplně v pohodě s oběma těma kočáry projedete. Jo? A dobře a hezky a komfortně. Jo? Když budeme porovnávat, tak... Já nevím, jak bych začala dneska. Tak asi začneme pod voskem. Oba ty kočáry mají nenafukovací kola, bezdušová, jsou to pěnová kolečka, nezabodávají se tam kamínky, neojedou se ta kolečka, jo? Takže to si myslím, že jsou na tom plus minus stejně. Ten Egg má vlastně jako takovýhle vzorek, jo? Když jsme u toho takhle hezky toho detailního záběru, tak já zrovna zapružím, abyste viděli, že ten Egg vlastně pruží takhle na každý kolečko, i to přední, takhle zvlášť. Takže samozřejmě ten komfort té jízdy je pak příjemný. Jules vypadá takhle kolečko, je o něco jako větší, to zadní. Zase si takhle tady zapružíme, jo, a přední kolečko je takhle. A to si tady taky zapružíme. Takže vychází nám to, si myslím, jako velmi podobně. A košík si myslím velikostně je taky plus minus stejný. U Juice jsou navíc ty světýlka na koši. A tady je chytrá brzda u Egga. Zabrzdím, odbrzdím, neničím si boty. U toho Juiceku je to tak, že buď to zmáčknu takhle a pak si to odbrzdím takhle, a nebo si to musím takhle trošku našlápnout jako ze zhora. Mm-hmm. Jo? Takže dá se to použít taky vlastně oběma způsoby. Tak, teď jsme u korbiček. Tak. Ten Egg má tu výhodu, že se k němu dá dát
vlastně ten zvyšovací adaptér, takže vy si zase ten zip, Já tady za ním přečtu, že mně se páčí rukojeť na Eggu, perfektně se drží. Ano. Tak to je super. To je krásný, mně se to taky páčí právě, mě to taky strašně baví. A někomu se to zase nepáčí, no. Někomu to jako není úplně příjemné, mně to je strašně příjemný. Mně i to prošití, i ta měkká kůže, mě to hrozně jako baví, i ten tvar té rukojeti. Janka píše, zdravím z Hranic na Moravě, jste nejlepší holky. Taky zdravíme. A Linduš píše, můžete prosím aj s Priamom porovnat? Tak ještě k tomu teda přidáme, no. Tak jo. Ptáte se nás, jestli máme kočárky muci a jestli bychom někdy taky mohli udělat předváděčku. Pak se nás ptáte, jestli máme konkrétně kočárek Zopa Stratos. Ježiš, tak to nevím, to nemáme. A Petra píše, to je porovnání přímo pro mě, rozhoduje se právě mezi těmito. Ju jsem měla u druhého syna a byl opravdu top. A taký tvar rukojeti má tuším i Moon, že? Jako ten jako egg? Neřekla bych. Ten egg si myslím, že má takovou specifickou, že jo? Ona je mírně vlastně takhle jako zahnutá, jo? Že vlastně jede takhle, většina těch teleskopických rukojetí je prostě šup nahoru a konec. Ale tady je šup a takhle je mírně ještě zakulacená a takhle prostě, aby to těžiště i toho kočáru bylo dobrý, když se zvedá ten kočár, když je i menší postava, tak prostě je to pak, mně to je třeba opravdu hrozně příjemný. A ještě bych ti do toho jednou skočila. Dobrý den, poctivě sleduji svůj dotaz na kočárky. Ano. Chci se zeptat na těch adaptérech, jestli se moc ten kočárek nehýbe. V některých videích mi to přišlo, že se hodně vyklá. Tak, ano, tak. Tak pokračujeme, jo. Ještě teda, já teda ještě ukážu adaptéry potom a ještě teda... A ještě ti přečtu, Renčo. Ano. To je krásný. René píše, to Klárka si pamatuje. Plzeň Sever zdraví kočárkovou královnu a spol. Přeji krásný den. Tak to je krásný. Taky krásný den. To je hezký, kočárková královna. Já ještě teda, aby jsme to pak jako porovnávali plynule, tak tím, že se nám teď k tomu teda přidal ještě jeden zástupce, Cybex Priam, tak ještě dokončím teda i ten podvozek. Ten... Priam má zase podvozek s koly, která nemají duši, nejsou nafukovací, zase je to stejný styl, jako má Egg a Juice, takže nepíchnete, nezapichují se kamínky a tak. Je takového tvaru a takhle pružím. Jo? Pozor, Cybex je tuší. Jo? Je tuší, přední kolečka, jsme se nevošidili, co taky. Jo, ale je pravda, že musím vyvinout trošku větší sílu. Jo, takže ten je tuší, jo. Co se týká košíku, tak je to taky plus minus stejný. Tady je to takhle na magnetu, můžu to takhle otevřít, jo. Tak a teď teda jdeme k těm korbičkám. Já teda začnu toho Egga u těch adaptérů, když jsme teď u toho dotazu. Protože to má vlastně jenom Egg. A je to o tom, že má adaptéry, kde vy hlubokou korbičku můžete zvýšit a můžete ji zvýšit o 8 až 11 cm. Teď to dám na tu maximální výšku. Tak, jo, a takhle vlastně tím pádem. Tak, počkejte. Musíme tak teda vedle sebe. Tím pádem nám to vychází jak? Že Egg je nejvyšší. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Jo. Jo, tak. Myslela jsem si to, ale prověříme si to. Jo, je pravda, že ta korbička se hýbe na adaptérech, ale ona se hýbe vždy, i když nemá adaptéry a hýbe se každá korbička. Takže, tady se hejbeme a tady se taky hejbeme. Jo, všechny kočárky mají vůle. Mají je vůle jak na korbičce, tak mají vůle i v rukojetích. A je to tak, já jsem zrovna dneska četla náhodou úplně ráno, pak jsem si říkala, že jsem to vůbec číst neměla, nějakou diskuzi, prostě nějakých maminek někde, jak jsou nějaký kočárky strašně špatný a že mají ty vůle prostě hrozný a tak. Ty kočárky opravdu ty vůle mají a jsou tam schválně, jo.
Prostě vy, když jedete s tím kočárem, tak to nemůže být úplně jako pevný, jo? Ono je jako vlastně i forma odpružení, jo? Kdyby ta korbička byla úplně pevná, tak bude nadskakovat to mimčo v té korbě, jo? Jak leží vlastně, ještě nedrží pohromadě moc a tak, tak opravdu to, že má vůli ta korba, že má vůli madlo, je jako dobře, jo? Takže některý kočár to má víc, některý míň, ale není to vada těch kočárů, jo? Takže máme, hýbe se i egácká, i ta džusácká a i ta priamácká. A já jeden do toho skočím, když se bavíme o té vůli. Tak Lenička píše, ano. Zdravím holky, chci se zeptat, mám válci snad 4 spol a chtěla, jo Valko, pardon, a chtěla bych vědět, jestli má vůli nebo ne, jelikož jezdím ve sněhu nebo lehký terén, tak mám pocit, že se rozpadne konstrukce. Já tenhle ten dotaz už psala paní na Facebooku, já jsem jí nestihla odpovědět. Já se musím tento Valko vzít, jak říkám, ty vůle kočárky mají, rozhodně by se nemělo stát, že by se vám kočárek zlomil, ale pokud jako pocitově vám ten kočárek nesedí, což se stát může, tak opravdu vyměnit ten kočár, jo, jako abyste nejezdila s nějakým strachem. Ty kočáry jsou testovaný, Valko je dokonce testovaný na větší zátěž, jo, takže jako tohle by se v žádném případě stát nemělo, že by se kočárek zlomil. Ale pokud vám je to jako pocitově nějak nepříjemný, tak opravdu jediná možnost jako vyměnit ten kočár. A nebo jestli je tam teda nějaká závada, já nevím, to by potom chtělo možná natočit video nebo něco, protože nevím, co myslíte jako tím, že máte pocit, že se zlomí, jako co je kde za vůli, jo? To se z toho jako nedá moc poznat. Takže nevím, jedině jestli máte pocit, že někde něco funguje špatně, tak opravdu to natočit nebo to poslat na reklamaci, zkontrolovat si to radši, ale abyste nebyla nervózní z toho, jo? Takže tak, já ještě schválně jenom u toho ega, u toho adaptéru se kouknu, jestli tu vůli budeme mít stejnou, jestli to teda vůbec jako poznáme, jo? Když to nám ještě jít, tak jestli to bude stejný, podle mě to bude úplně stejný. A zase, no, je to úplně stejný, je to stejný, jestli to máte na adaptéru vejš, níž, anebo bez adaptéru. Ty vůle tam opravdu jsou a jsou tam z toho důvodu, aby vlastně neotřásalo se to miminko. Jo, prostě to je dobře, že se ta korbička hýbe. Já tady jenom ještě přečtu, Denis píše, to je k tomu Priamu, co tady máme. Dobrý den, můžete prosím ukázat manipulace s tímto modelem Priam? Chtěla bych toto provedení. Máte na prodejně i autosedačku k tomuto Priamu? Mohli byste prosím ukázat na podvozku? Děkuji, tak zatím nám ještě nedorazila tady tak, ta limitka. Dneska zrovna mám aktuální informace. Takže tehle ten model kočár ukážu, jak se skládá, to všechno ukážu. Jestli se líbí přesně tento design těle těch broučků, tak teď bohužel dostupnosti jsou katastrofický a je to tak, že pokud scháníte jenom sportáček, tak sporták by měl přijít tento až příští týden, jakože tento týden dodavateli, takže nám příští týden. V polovičce února by měly přijít korbičky, ale přijdou pouze 3. nám ze všech těch objednaných, které jsou určitě už do objednávek a další přijdou v březnu. A autosedačky mají přijít v půlce února. Jo, jsou to termíny, které mám já dnes čerstvě aktuálně od dodavatele a musím říct, že ze zkušeností bohužel se už na 99% zase změní prostě ty termíny. Je to hrozný teďko, je to opravdu tak, že ta doba je těžká, nikdo neví, komplikace ve výrobě, s dopravou a tak, takže bohužel prostě teď je to tak, jak to je. Nedá se to nějakým způsobem ovlivnit, prostě s předstihem si to nějak objednávejte, nevím prostě co poradit. Opravdu ty termíny dodání jsou špatné a budou špatné, takže počítat s tím. Tady Denis dopisuje jenom korbu a sedačku bych chtěla, tak to Renča právě teď říkala, tak. Jak to s tím bude a kdy tak, to přijde. Tak. Jo? Takže já jako říkám, korbičky vím, že už na nikoho podle mě volný nezůstanou ty, co teďko přijdou. Jo, ty už všechny půjdou hnedka do světa, protože tady máme x objednávek už. Sportáky budou. Sportáky ty přijdou dřív a ty budou. Prostě bohužel je to tak jak to je. No. Takže teď jsem skončila kde? Skončila jsem u korbiček u vůle a pokračujeme dál porovnávání teda. Takže podvozky opravdu jsou plus minus, jako jsou to krásně ovladatelné všechno kočáry, jak říkám, pocitově Sybex je trošku tuší, každému sedí do ruky něco jiného, tady přesně někomu je příjemný to madlo, někomu to je nepříjemný, je to opravdu věc názoru. A teď si jdeme teda změřit korbičky, aby jsme si to teda porovnali, jo. Tak, asi
tady zase zabojuju se zipama. A porovnáme si to. Tak. Tak a jedeme, jo? Jinak u toho EGA. V podstatě teď se doprodává kolekce tato 2020 a přijde kolekce 2021. Já už mám, můžu v podstatě prozradit, že příští týden budem prezentovat ten EG 2, ten nový. Podařilo se mi to domluvit, že ho budeme mít, to koukáš, víš, Kláry? Dobře ty, dobře ty. Takže ho budem příští týden prezentovat, takže to se těšte. A tam ty rozměry budou odlišné. Jo, ta korbička u EGA se hodně zvětší, celý ten kočárek se zvětší. Takže tam potom samozřejmě, pokud budete ještě čekat, tak vlastně, jako teďko, že třeba čekáte miminko v někdy v létě, tak vlastně u EGA se doprodají tyto modely, které teď máme a jsou vlastně s 15% slevou teď, takže je to hrozně výhodný. Takže ty se doprodají a už nebudou. A pak už bude ta dvojka a tam už samozřejmě ty rozměry zase budou trošinku jiný. Já jenom přečtu reakci, protože na nás opět kouká Libor dneska a píše, ahoj holky, opět zdravím ze zasněženého Nejtku v Krušných horách a přeji hezký den, tak taky to přeji je hezký den. Nám to tady všechno roztálo. No a pak se nám tady dvakrát objevil dotaz, že by už potřebovali, aby nám vláda umožnila podívat se fyzicky na kočárek, to se tady opakuje, ano, že si to nedokážou vybrat po internetu, paní je malinká, přítel je větší, je to tady víckrát, tenhle ten dotaz. Ano, ano, přesně. No. Ale tak jako pokud už vám nějak jako chvátáte, už vám nezbývá čas a nemáte problém dojet do Prahy, tak si objednejte ten kočár přes internet a při té příležitosti my vám ho tady ukážeme. To nám naštěstí vláda nezakazuje. Hmm. Jo, když si dáte osobní odběr, tak se na něj tak pak tady můžete se na místě ujistit, jestli je to pravé. Pokud nebude, tak holci to nevezmete. Mm-hmm. Jo, takže taková malá nápověda, jak si počít v této těžké době. Tak, hele, egoušek. 75,6 cm na délku. I tohleto, i tenhle ten rozměr je naprosto dostačující. Ek 32-33 šířka. Ek strašně klame tělem, hrozně se pomlouvá, že je prťavej a tak dál. Vůbec to není pravda, jo. Je to standardní velikost korbičky. A strašně se opravdu chudáček malej pomlouvá, no malej, vás není malej, ale nějak se pomlouvá, že je malej a není to pravda, jo. Ale i přesto ten novej bude větší, jo. A všichni chtějí všechno teď nějak jako větší a děti jsou prej větší a tak. Tak a co nám řekne Džusik, jak jsem si tam zarazila ten metr teďko trošku. Ale úplně, tak dobrý, jsem s ním opatrný. Takže 75, 76, kolik jsme měli tam? 76, podle mě. No, takže, no. A 34, tak ten je trošku širší. Ale od centiáček. Tady ono to totiž klame přesně, ten tvar toho vejce, jo, prostě ten oválný tvar to opticky strašně zmenšuje. Opravdu jsme se už kolikrát jako nachytali, že opravdu něco působí hrozně mrňavý a ve finále to vůbec není pravda. Co jsme to minule měřili, že jsme koukali jak blázni, že to vypadalo. Jo, včera jsme zrovna měli. No, co jsme to měli? A nebo to bylo, tyjo, jak jsme měli to TFKčko, nebylo to ono? Nebo TFKáčko, že to vypadalo. To já nevím, že už bylo něco dřív. Nebo dřív. No ani, hele, pořád se tady něčemu divíme v podstatě. my pořád něco ještě objevujeme. Tak a teď jdeme teda k Priamu. Tak. A teď jsi byla šikovná s tím zipnou. Mi to šlo, že jo? Krásně. Jsem ani nezasekla. Jsi ani na to nemyslela, víš, teďko. To jsem to překvapila teďko. Tak, hele, a teďko jedeme a máme to tady celých 77 cm. No. Tak. A šířka tady dá 31-32. No, jo? Takže stejný jako takže vlastně všichni jsou prakticky skoro stejný. Ano, přesně tak. A jenom ještě, když jsme si teď měřili, tak ano, nám tady... Ano, když si to takhle vezmete, tu madraci toho EGA a vložíte si ho třeba do Priama, tak zjistíte, že to je víceméně stejný. Je tam jenom to skosení toho hranatýho a tady to skosení toho hranatýho bude ještě jiný. Jo, ale na tu dílku i na tu šířku je to v podstatě stejný. Vlastně stejný, jo? Tady je vidět hodně to, že ten kočár je hranatej a tam je jako oválnej. Tak tady je to vidět. Jsme se divili, ta dvojčiskovská, to jste sačudovali.
No, takže to bylo ono. Čudovali. Že jsme se divili u té dvojčatový, asi na to té vtáčko, víš? Jo, ano! Takže, ježiš, no, vidíte, děkujem. No. Mě to vždycky štvrý si nemůžu vzpomenout, díky, tyjo. A když jsme byli u toho Priamu, tak řekla bys, že paní nebo slečna měří 150 cm, jestli by to pro ní bylo v pohodě. Hele, jako to je tak, že 150 cm. Mm-hmm. To je menší než Ráďa, o 10 cm. Mm-hmm. No, je to tak, že chcete si to opravdu vyzkoušet, protože tohle je u Priama opravdu hrozí malinko to, že by opravdu, jestli máte 150 cm, tak budete muset, aby vám to bylo příjemné mít malinko dole. A samozřejmě se tady trošku mění těžiště, pokud s tím kočárem potom někde najíždíte a tak. Takže jde o to opravdu, radši bych si to vyzkoušela, jo? Spíš, já mám Priam radši pro vyšší postavy. Jo, fakt jako tady já, když si to vyndám, tak to krásně se mi s tím manipuluje. Pro menší postavy je to tak malinko problém, že to těžiště se trošku změní, ale zase je to věc pocitu, jo. Tady třeba u toho Egouše, tím, že je ta rukojeť zahnutá, tak vlastně to těžiště je pořád strašně příjemné. A není problém s tím nadvedáváním vůbec. Já možná bych ještě přečetla jeden dotaz. To bys možná mohla říct, jestli to tyhle kočárky zvládnou nebo ne. Ano. Tereza se nás ptá. Krásný den, děvčata. Je nějaký jiný kočárek, kromě ABC Salsy, kde se nemůže sníh zaseknout do předních koleček? Jezdíme po lese a seká se nám do předních koleček bahno a rozbředlý sníh a dřeme se. Už měsíc vybírám kočár a vždy na nějakém najdu nějakou chybu. No, protože vlastně neexistuje dokonalý kočár, takže vlastně najdete. Vždycky, podle mě, vždycky prostě něco na každém kočáru vám jako vadit bude, protože jako ten výrobce neumí uspokojit všechny potřeby všech, protože každý má ty potřeby trošku jiné. Jestli se, jako rada jenom jedině, pokud jezdíte v bahně, v terénu a tak, určitě si zaaretujte kolečka, tak se vám bude jezdit líp. Pokud je to ve sněhu, dát na ně lyže, aby se vám jako, já nevím, zasekávají se, nebo... No, píše tady, jezdíme po lese a seká se nám do předních koleček bahno a rozbředlý sníh a dřeme se. Jež, tak to nevím teďko. Nevím, co se dře, nevím. Ale každopádně určitě zaaretovat kolečka, já fakt nevím moc, co se jako dře. Takže, a v jakém terénu jezdíte přesně, hlavně? Zaaretovat. A ve sněhu samozřejmě se někdy nabaluje ten sníh na ty kolečka a tak a jezdí se s každým kočárkem špatně ve sněhu, opravdu s každým, proto jsou nejlepší ty lyže na to, anebo prostě jet do sněhu se sánkama. A hlavně v tom lese, že jo, tam budou určitě kořeny a nerovnej povrch terén, takže... Přesně tak, ale je potřeba opravdu pak vybírat ten kočárek i tak, že počítejme s tím, že dobře, teď zrovna máme pár dnů, kdy nám napadl sníh, ale z toho celého období, kdy budeme používat ten kočárek, to je zase strašně malá část, jo, abyste si jako nepořizovali nějaký kočár kvůli tomu, aby se s ním jezdilo nějak ve sněhu, když ten sníh tady bude opravdu třeba z celého toho roku, dejme tomu 14 dní, 3 týdny. Samozřejmě, jestli budete bydlet na horách, tak je to něco jiného. Ale jak říkám, na sněhu se stejně vždycky nejlíp jezdí jako na sáních. A já ještě rychle odpovím. Anetka se nás ptá, zdravím, o čem je dnešní livestream. Tak teď si zrovna porovnáváme Ega, Jousíka a Priama. Ano. A pak se budeme snažit odpovědět ještě na nějaké vaše dotazy, jestli budeme mít čas a zvládneme to. A Naninka jí na to píše o všeličom. Ano, přesně tak. Co přijde? Dneska co nemáme přijde? Žádný speciální téma. Co přijde? Tak. Tak jo, tak jdeme, ať to doporovnáme trošinku. Tak, kormičky jsme teda zjistili, že plus minus jsou stejné. Co je tady asi jako trošku jinak je to, že třeba Egg má možnost vlastně nosit tu korbičku tady za to madílko. Co nemá a Priam a Juice má je odvětrávání, jo, nemá tady tu síčku. Dá se takhle odepnout ten zip, ale jak říkám, každý kočárek má něco, jinak dvojka to mít bude už, jo? Jo, o odvětrávání. Ale já třeba v tomhle tom nevidím vůbec žádný problém, třeba jo, to, že to tam není, to odvětrávání. Ale kdo bych to tam požadoval, tak musí takhle vedle. Tady je odvětrávání, tady je odvětrávání, jo? A u Cybex Priam je
tady odvětrávání a tady odvětrávání. Jo, takže zase záleží taky i na jaké období vychází to miminko v té hluboké korbičce. Do půl roku, jo, cca se používá ta korbička. Renuš, prosím tě, ještě možná to tady slečena nebo paní přeslechla, prosím, prosím, odpověď na Muci kočárky, děkuji moc. Máme Muci a budeme je předvádět. Máme Muci a máme jenom Nio, takže můžeme si Nio ukázat, jo. Nevím, jestli si jiným dneska, ale já ho nemám připravený teda, tak nevím, jestli bychom měli i korbičku a tak, to ještě necháme na zítřek. A ceny Egu dvojku, jestli už víme. Cenu Egu dvojku ještě nevíme. Bude dražší, bude dost, myslím si, že bude dost dražší, ono se teda vůbec celkově bude všechno zdražovat. Takže myslím si, že teď si koupit jako Ega tady toho ještě s tou 15% slevou je úplně prostě nádhera. Jakože super kočár za super peníze, ale nevím ještě ceny. Ale myslím si, že to tak plus minus do konce příštího týdnu snad už bude zveřejněno. Přesně tak, barvičky pak... Barvičky budou taky zveřejněný, no. Přesně bude tak. Tam zelená, nádherná, bude tam taková zrzavá, jako, nebo já nevím, jak to jako nazvat. Prostě je taková zrzavá, no. Pak je tam samozřejmě černá, pak je tam taková hadí šedá, šedivá. Jo, a zůstává rose gold u té dvojky. A ještě jo, se omlouvám ještě na posledí do toho skočím, ano, protože Tereza tady upřesňuje. Tereza upřesňuje, bydlíme na vsi a každý den běháme několik hodin po lese. Chtěla jsem si to ke trails, ale když končí prodej, tak čekám, jak bude vypadat nová emaliunga. Sníh se seká mezi kolečko a blatník. Ten je v vozovkách. Aha. Jo, tak to se může sekat mezi blatník. Hmm. Ono se to tam zadrhne, který kočár má třeba blatník. Počkejte. A to má u toho ABčka, jo? Tam já ani nevím, že je blatník. Počkejte. Jo. No to ale má každý kočár takhle. Protože tady je vlastně, jako asi se to seká tady. Že se to nabaluje tady, ale to bude mít každý jako kolo. Tam, aby bylo na něčem upevněný. Ale já si myslím, jestli teda pro vás by nebyla lepší teda trojkolka. Protože třeba to TFKáčko, jak jsme si ukazovali. Tak to si myslím, že by možná bylo asi nejlepší, pokud jste takhle jako hodně v terénu. Mm-hmm. Jo, to TFK Mono R by možná bylo řešení. Mm-hmm. Půl hodinu jo. Za sebou máme. Aha, zase to letí. Tak ještě k tomu džusu. Tady vlastně u Cybexu i u toho Ega se vlastně dává ta stříška, musí se zmáčit dvě pojistky, mm-hmm. Protože to má tu možnost toho nošení té korbičky za to manílko. Tady to nemá možnost nošení za mandílko, ale zase si to tady krásně pohodlně dám bez jakýkoliv mačkání pojistky, jo? Juice má ještě tenhle ten super kšiltík. Tady je taky a tady právě ten kšiltík je na zip a prodává se k tomu super věc, taková střížka, kterou tady takhle nandáte na ten zip a vlastně takhle to krásně překlopíte přes rukojeť. Jo, tak to je fakt jako neskutečná vychytávka na léto. Takže to je jenom jakože ke střížkám a asi ke korbičkám bych řekla, že to je plus minus všechno. Takže teď si je složíme a pak dáme sportáky, jo? Souhlasíte se mnou? Mm-hmm. Tak jedem na to. Kočárková královna. Jeden. Tak, tady takhle vycvaknu. Tak, tady mám zase rukojeť takhle. Udělám šup. Mm-hmm. Takhle. Tady. Tak. A teď tady si teda zase dělám. Jedna pojistka, pamatuje si to, druhá a šup. Jo? Ale on prostě pak každý kočár má něco. Jo? Tak, šup. Super. Tak, já nebudu se posunout. Takže, abyste takhle jste si mohli porovnat. Tak. Krunča, to má místo posilovny. Tak. Teď? Ano, prosím. Tak. Tak, a tady máme krásně vedle sebe. Jo? Funím. Priam je díky té rukojeti takovej nejdelší, největší, no.
No, ale všechny vlastně ty kočárny fakt patří mezi ty skladní. Jo, tady počítejte s tím, že je prostě takhle vytrčená ta rukojeť, já zase takový hodně placatý. No a tohle to je prostě super. Tak po TFK... Všechny jsou super. Já přečtu reakci ano. Po TFK, taky koukám, až otevřete, tak asi budu potřebovat, aby Renča mého manžela přesvědčila ohledně stability trojkolky. Ale není to, problém. To už jsme nezvědčili. Není problém. Přijďte i s manželem, my mu to tady vysvětlíme. Ne, hele, je důležité, že si to zkusí, jo, potom. Takže, jestli jako má, nemáte třeba už čas, tak opravdu si klidně ťupněte ten kočár a přijďte si to sami zkoušet, jo. Ťupněte si to na webu přes e-shop na osobní odběr a můžete si to vyzkoušet, protože tak se to pozná nejlíp, jo. Ale včera jsme měli TFK, že? Ne, předevčírem. A opravdu koukněte na to video, že tam i přesně to říkala paní přímo z TFK, že ten kočár vlastně je testovaný, jo, i na tohleto. Je to opravdu úplná hloupost, jo, to, že je trojkolka nestabilní. Takhle. A Naninka se nás ptá, básnická otázka, proč urobili ten Priam tak, tu rukojeť? Proč? No. Já tuto otázku nevím. Proč? Odpovídat. To je otázka spíš na výrobce. Já nevím. Nevím. Jsou věci, které... Já nevím, jestli to konstrukčně asi tak nešlo, já nevím, prostě to tak je, no. Nejde to vysvětlit. Tak, já si teďko vezmu Ega, paní chtěla vidět i ještě Diamond. Já si ho teďko vyměním takhle. Máme změnu. Tak. A máme tam sporták. Tady si taky měním. A tady je rozdíl, že třeba u Ega si vlastně ten tohle to předsvaknete, prostě máte hlubokou korbu a pak sporták. U toho Juice vám zůstává ta konstrukce, vyzipujete ji vlastně, jo, tady už to má. Dáte ji pryč tím zipem a dáte tam tady tu vlastně sedací plošku nebo seat pack prostě, nebo já nevím, jak tam nazvat, prostě dáte si tam tyhle textíly vlastně na sporták, jo. Takže furt vám zůstává ta samá konstrukce. Jo, a já se taky si chceš tohle? Asi jo. Tak. Tak, krásný růžovák na chromovém podvozku. Tak, počkej. Klárka se usmívá. Tak. Všechny tři kočáry jdou otočit ve sportáku po i proti směru jízdy. Jo, takže velmi jednoduše. Opravdu uděláte cvak. A pak už kouká děťátko do světa, jo? Takže to umějí všechny. Uh-huh. Když si ho porovnáme takhle, tak, tady máme teda ceny vždycky i ty nánožníky, tak a jedeme, jo? Smrštěníky takhle nesrovnávali úplně, že ne? Uh-huh. Tak, Madílko, jednoduše odepnu, hodím na bok, dám si děťátko. To samý udělám už i u Jose. To samý udělám u Priama. Takže tady jsme na tom stejně. Rozdíl je, že Juice Egg mají anatomickou polohu sezení sportňáku, Cybex má klasický leh. Jo? Takže tady máme tuto polohu, Egg má navíc tady takovou tajnou kapsičku a má integrovanou moskytiéru. Pojď ke mně, Mně ty kočárky jak přijdou hrozně malý a úzký. Ano, klamou tělem. Budeme měřit, měříme je. Tak. U korbičky jsme zjistili. U korbičky, že je stejně veliká ta korbička. Přesně tak, že to jenom klame tím, jak je to ty kraje jako do kulata. Naopak, pak se s ním hrozně dobře jezdí. Jo, nikde s tím netrčíte a prostě super se to ovládá tím, že to není zbytečně. Spoustu těch kočárů jsou jako vypolstrovaný třeba zvenčí, nebo mají takový jako obří tvar, prostě takový ty bany obrovský a ve finále ten prostor pro to dítě je stejný jako třeba u tohohle Ega, který vypadá na první pohled, že je prcek. Jo? Ale zase o to líp se s tím jezdí. Tak, spolohování. 1, 2, 3. Tady máme co? 1, 2, 3, stejný. 1, 2, 3, tak to je taky stejný. Takže všichni mají tři polohy. Střížka prodloužená u Cybexu. Tady je to
zase s tím kšiltem. Tady prodloužená střížka není. A já v tom teda taky nevidím problém. Všechno to má UV 50. Jde sporták taky zvýšit a ty adaptáry jsou v tmě kočárku? Ne. Sporták se samozřejmě dá zvýšit taky, ale já si osobně myslím, že je lepší sporták mít už níž, protože to děťátko je samozřejmě větší, těžší, vy ho ani nechcete zvedat už tak vysoko a tam dělá tam krávovinky a tak, tak jako se je lepší, když je posazený níž. A adaptáry se dokupují zvlášť? Ano, stojí kolem 900, takhle nějak, nevím, jako to je. Tak, takže to jsou sportáky a já jsem si někam uložila metr, takže jdeme je měřit. Jo. Jinak ten Exa 2 by zase měla být ještě o něco větší. Jo. Takže mi to teda přijde až jako zbytečný, ale je to tak. Trh si to žádá. No, takže. Prkínka. Tak 50. Dejme tomu 50, asi mu trošku teda ubírám, ale dobrý. 50 plus 25, 75 plus, tak, plus 20, jo, takže to máme 95. Džus. Vždycky chvilka napětí, co? To změřím. 53. Já to jsem zrovna, to bude počítat. Já si pamatuju 95. 53. 53 plus 22. Tak to je 75. A tady to můžu teda. Dobrý den. Vy si jdete pro sedačku, že jo? No, ta první bude zítra. Já jsem ji tam dneska viděla už. Fá. No, fá. Ježiš, to je skvělý, ona mě psala, že bude až zítra, já jsem se právě říkala, že jsem budu muset kvůli tomu dneska jet. No. Akorát to teda budu muset přijet autem, protože my jsme šli pěšky od mámy teď. Tak to asi je taková krabička, no. No. A já tady mám totiž ještě objednávku. Aha. Normálně svojí a nevím, to ona kde. Tak jestli můžete tam. Jo. Teď jste teda právě v živém vysílání. Je, dobrý. Pomíla. 75 a 24. Je. Takže to je 99. Jo? A tady bylo 95, 99. Ano. Jsme dobrý. A tady už to bude jednodušší. Tady je to 95. No, takže vidíte, že vy si vždycky myslíte, že ten Ek je malinký, ale vlastně na dílku je stejný jako Priam. Ano, a Juicík je o 4 cm delší. Tak. Takže tak. To fakt klame ten kočárek. Krásný. Já tady jenom přečtu, Lucka píše: Ahoj, moc vás holky všechny zdravím z Aše, snad se situace uklidní a vyrazím k vám omrknout kočárky. Mám pár favoritů, ale nejvíc mě zajímá Munci 2021. Nikde jinde, než u vás jsem ho neviděla. Tak se budeme moc těšit a snad to bude brzo. Tak, přesně tak. No. Přesně tak. Přesně tak. Ale Joel se dá u noh prodloužit. Já jsem vám mám prodloužený. No. Teď je v té prodloužené verzi. To je asi kvůli, píše asi paní nebo slečna, kvůli té dílce. No, tak, ale měřili jsme to v té prodloužené dílce. Přesně tak. Takhle, přesně jo, tak. Aby to bylo pro všechny jasný. Ano, to jsem neřekla, že se to tady dá prodloužit. Tak jo, 40 tak, minut já, za sebou. Já myslím, že jsme to asi porovnali, ne? Mm-hmm, já myslím, že krásně. Jinak k cenám, každá barva stojí jinak. Opravdu se koukněte na ten internet. Ten Sunset Diamond je třeba za cenu 25 400 něco, myslím, tuším. A v tom setu je vlastně sporták, hluboká korba, adaptéry na autosedačku, taška na kočárek. Jsou tam pláštěnky, jsou tam nárožníky, je tam moskytiéra. Koupíte si autosedačku a jedete. Jo? Mm-hmm. Takže to je třeba ten set Diamond. Black. A pak je třeba ještě v setu, na ten se pořád zapomíná, na ten kočárek, protože to je strašně pěkný. To je ten regál Navy. A ten jsme ho dneska vybalili. Právě. Protože je strašně hezká ta barva. Taky je to takový neobvyklý, jak je tam ta kombinace toho chromu, modrýho
a té hnědý kůže, tak to vypadá hrozně jako luxusně. Moc hezká kombinace. Já jsem se fakt přízla o ten metr. A je to fakt moc hezký. I pro holčičku. Je to strašně hezký pro holčičku, když tam dáte i růžovou, už to zkombinujete, fakt je to moc pěkný. Takže to je třeba tenhle ten regál nejvyset, stojí taky těch 25 tisíc něco. Perl je za jiný peníze, protože to je limitovaná edice. Uh-huh. Pozor, jsou poslední 4 kusy a šmitec. A už nebude. Jo? Tady je dražší ten kočár a z hlavy to asi nedám. Takže opravdu koupěte. Ano, prodává se zvlášť vlastně sporták a k tomu si kupujete hlubokou borbu. Uh-huh. Jo? Takže takhle. Jo, takhle. Je to na tom webu krásně vidět, takhle sporták, tomu hlubokou korvičku, zvlášť tomu tašku a všechno, co si budete přát k tomu. Jo? Takže to jenom teda k tomu dotazu. Já doufám, že jsme řekli vše. Jo, a ještě bych tě, Renčo, poprosila, ano. Ještě tady Petra doplňuje, můžete ještě autoseračku černou Atom 5 zkusit na Juice a Ega? Atom 5, jo? Hmm. Ale nemáme černou vystavenou. Tak zkusíme jinou barvičku, aspoň, nebo? My máme jenom tu oranžovou, teď tady tu Autumn Gold. Na Ega, jo? Jo, na, ano, a Petra píše, momentálně jsem dáme v práci, ale... Ještě jenom na jakýho Ega, na jakou konstrukci, jestli chromovou, rose gold, anebo shadow. Prosím, upřesnění. Tak. A já přečtu. Petra píše, momentálně jsem dáme v práci, ale těším se, až si vás pustím večer v klidu, tak to je hezký. A já pak ještě, než asi nám to Petra doplní, tak Míša píše... Zdravím, jaká je ideální délka podnožky, prosím? Slyšela jsem, že u některých kočárků je to příliš krátké a pro dítě tedy nevhodné. Děkuji za odpověď. Tak co si o tom myslíš, Renčo? Ideální délka jako není, že jako je to i o tvaru, je to jako víc jako věcí, které k tomu jako s tím... Rose gold, Renuš. Rose gold, super. Mm-hmm. Akorát tady dneska nemám asistentku Ráďu a nemám adaptér na džuse. Tak si to tam přiložíme. A nejsou tady na poličce, nejsou. A Naninka píše, já vás nerada pozerám večer zo záznamu, podobné jako můj manžel hokej zo záznamu. Naživo je prostě naživo. No. Tak, hele. Já si teda vezmu ten rose gold. Já si nás teda taky pouštím večer ze záznamu. Jo. Jo, tak to já teda si na sebe nechci koukat. Jak kdy teda? Já jsem to dělala a teď už to nedělám. Tak. Ale je pravda, že teda máme strašnou radost, že jste z toho jako nadšený, že máme krásný reakce. Že vám to pomáhá aspoň si udělat nějaký přehled o tom, co vlastně jako chtít a tak, takže za to jsme strašně rádi, že to jako neděláme jen tak a že to má smysl. A Renuš, mohla by si ještě odpovědět, asi to je dobrý, takhle super všem to říct. Dobrý den, můžu se zeptat, máte otevřeno i o víkendu, případně od kolika do kolika, děkuji. Ano. Tak i asi možná shrneme, jak jsme na tom, protože... Mhm. Tak se tam možná půjdem podívat? Nebo nepůjdem? Já nevím. Prostě my teď vlastně natáčíme na té jedné polovině, kde máme spíš jako hlavně kočáry. Ta druhá polovička té naší prodejny je vlastně teďkon přizpůsobena tomu, abyste k nám si mohli přijít koupit hygienu, jídlo, tečnově teda textil, můžete, ale toho jako my úplně zas až tak tolik nemáme. Ale takže tam si můžete koupit vlastně tyhle ty základní věci. A samozřejmě fungujeme jako výdej na e-shopu. Jo, takže vy cokoliv si objednáte, tak vlastně si tady můžete vyzvednout a můžete se na to mrknout. Jo? A máme otevřeno i o víkendu? Ano, máme otevřeno o víkendu, každý den od 9 do 19. Mm-hmm. Jo? Takže my se vždycky snažíme pak to nějak jako si tady korigovat, jo? Takže někdy opravdu se třeba stane, když přijde si vyzvednout objednávku víc lidí, že se musí počkat chvilinku jako tady v tom vestibulu, aby jsme se tady jako nějak nehromadili, aby jsme neporušovali nějaký pravidla, ale jako dá se to, myslím si, že to jako zvládáme. Děkujeme za trpělivost všem. 45 minut. Tak jo. Zkusíme si přeložit jenom na ten Jules, aspoň asi jenom jo, no. Tak. Asi to uděláme, protože nevím,
A které se mám do skladu a... Já tady přečtu. Dobrý den, hodí se růžový fusek do kočárku Cybex Priam na tu limitku s těma broučkama. Neumím si to představit pro holčičku. Tak... Dáme si tam teda, ale jakou růžovou? Jako starou růžovou? No, jak něco tam dáme? Jako můžeme to zkusit. Tam je aspoň něco, že jo? Něco tam dáme. A pak tady máme takovou krásnou reakci. No. Krásný den, holky, miluju vaše videa. Žádné mimčo na cestě není, ale alespoň mám přehled, že? To je krásný. Určitě. To je stejně neskutečný, že tohle no to jako někdo baví. Když no. ještě jako není očekávání. Ale pak bude přesně vědět, co. Ano, to je pravda. Tak jo, hele, takže dělám jako adaptér, jo, tady, takže tak. Jo, super, tak jo. Takže to je potom 5, tak já skočím tady pro růžový fusák. A nám se i tady ptá další divačka, ano. Že má taky tady tu limitku objednanou. A jaký bychom doporučili fusák od Bělary, nevíme, jakou barvu pořídit. Já těž. Hele, ale já jsem dokážu úplně představit tam na ten růžovej nahoře. A já zatím přečtu. Krásný zase reakce. Niky třeba píše. Zdravím holky, sledovala jsem vás už od první vlny a začátku mého těhu. Kupovali jsme u vás kočárek Priam Karolina Kurková. Úžasná Renča mi pomohla přesvědčit manžela. No každopádně, teď mi vedle spinka. Tak to je krásný. Manžel! Deníček píše, moje úžasné ženy, nebyla jsem na části vysílání na začátku, jsem posílala dotaz, byl zodpovězen kvůli autosračce Ek, pokud ano, podívám se pak na záznam, děkuji, tak ne. To má možná nějak uniklo, tak jestli nám to ještě upřesníte. Lenka píše, ahoj, určitě to pomáhá hodně maminkám, když je normálně zavřeno, můžou vidět aspoň takto, já vždy vidím, co vše bych ještě potřebovala a kolik kočárku bych chtěla ještě zkusit, díky vám všem. Tak jste rádi, děkujeme moc. A Niky doplňuje dvoutýdenní kevča a manželi v háji z toho, že vás sleduje stále. Tak růžová. Mě tam teda jako moc nevadí. Mě tam líbí moc teda. Klárka, ale to ti bylo jasný, že jo? Klárka přesně, Klárka je růžová, Kiki. No. To takhle jenom nechám, jako tohle to hodím takhle na boček. Jo, takže tohle je Bělara růžová. Je to super. Je to super a ještě vezmu jednu růžovou. A Renuš, že ti takhle ještě odbočím, že se nám to... Promiň, jako nevadí mi, je to hezký ten. No. Že jo? Tady už jsme to jednou měli, jenom Anet by se chtěla zeptat, zda neznáme kvalitu kočárku iCandy nebo Venisy. Děkuji za jakoukoliv odpověď, těšíme se k vám už, aby vás otevřeli. Mm-hmm. Tak iCandy se kdysi k nám dováželo, ale je to anglická značka kočárku a už se nedováží do České republiky, takže podle mě koupíte, pokud teda to někdo nemá tady nově v zastoupení, tak je koupíte pouze v zahraničí nebo použitý. A iCandy byly kdysi fakt jako takový hodně designový kočár, já je měla ráda a je to podobný styl vlastně Ega, ale funkčně je Egg úplně nikde jinde, jo, jakože opravdu jako kolečka, odpružení, jízdní vlastnosti, i kvalita prostě se nedá srovnat, jo, Egg je vlastně taky anglická značka, ale je to už úplně nikde jinde, jo, takže tam bych, pokud se vám líbí iCandy, tak v podstatě se vám bude líbit i Egg, protože je to i podobný styl trošku, takže tam nic jiného asi k tomu neumím říct a Peniči bylo to druhý. To bohužel nemáme a... A nemáme. Tak, ty fusaky a nebudeme mít. Ty fusaky jsou nádherné. Jaká je cena? Prosím, děkuji. Reakce velmi pěkné, za mě pěkné. Tak cena... A i tohle je pěkný. No a kolik... Že to nevadí? Kolik cca? 3,5? 3,8.
Jak která barva? Oni s tím zlatým jsou, myslím, dražší 3890 a třeba ten obyčejný šedej nebo tak, ten ještě levnější. Každá ta barvička je tam taky trošku, ale počítejte kolem 3,5-3,8. A deníček doplně. Koupila jsem si u vás ek autosiračku, že budu pásat pásy, ale manžel mi teď za blížící se porod kupuje nové auto. Přemýšlím nad bází. Je to mnohem lepší než pás u egu koupit, anebo ne? Ten máš manžel, ten si vás rozmazluje, to je krásný. Tak samozřejmě báze je pohodlnější, jo, báze, isofixová báze je taková základna, kterou vy si vlastně cvaknete na to sedadlo, zůstává vám to převážně v autě a vy potom jenom přijdete a cvaknete a jedete, jo, samozřejmě, když tu sedačku poutáte tím pásem, tak je to pro vás trošku namáhavější, ale dá se to zážít tam pak potom, jak často budete jezdit a tak dál. Co se týká bezpečnosti, tak když vy dobře připoutáte toto vajíčko, tak se nemusíte bát, že to není bezpečný, ale musíte ho připoutat správně, to vajíčko. A isofixová základna je právě bezpečnější hlavně kvůli tomu, že tam je vlastně menší riziko toho, že to špatně připoutáte. Jo? A je to pohodlnější. Prostě je. Tak. No. Reakce krásná, ano. Manžel taky furt nechápe, proč sleduji streamy o kočárcích, když jsme u vás koupili ega v prosinci. Market, můžu poprosit ty fusaky i do zeleného džuse? Tak jestli by se... A tohle se mi moc nelíbí. Tam, no to ne, černý. Mě taky ne. Že ne? Ne. Naninka píše, ani mě doma nikdo nechápe, synček už má 3 roky, ale já se nedám. Adéla, můj to taky nechápe, když už žádný další nedostanu. Anet, děkuji moc za odpověď, myslela jsem si to, tudíž, že za vámi budu muset přivést manžela, aby ho Remča přesvědčila o dokonalosti egy. Tak, nevím. Jezdíme pořád někam. Lepší než černá. Lepší než černý, přesně lepší tak. Než černá. Můj přítel to taky nechápal, ale vysvětlila jsem mu to. Teď se sám ptá, když přijde z práce, jestli jsem koukala a to bylo za téma. Tak to je dobrý. A Tereza píše, já si autosaračku bez báze nedokážu představit. Je to pohodlné a vždy správně připoutané. Je to pohodlný. Ještě mě napadá toto. To není teda Bialara, ale to je Elodie. A ten je třeba můj favorit. Ano. A ten bych si já dala tamhle do zeleného džusu a jela bych. Ale jim vypadá výborně i tady teda, za mě teda. Jo? Ale jako je pravda, že ten růžový tam byl jako asi nejčí. A pro chlapečka, tyjo, co tam je pro chlapečka? A tam to se nás ptáte, jestli to byl šedý nebo kaki. Kaki. Tak to byl kaki. Mě jenom napadá tady. Zlaťák. No to bude dobrý. Máme za sebou 52 minut. Jo, a já ještě mám tamhle ty lehátka, jenom tak to vezmeme jenom rychle, pak ještě. Tak, že se tam jsme měli dotaz na lehátka do vaničky. Petra, prosím, ukážete fusak růžový v egu a džursu. Jo. Hele, jako tohle je správná uchylárna. No. Co, a mě jo. Je to super. Je to dobrý, no. Se to líbí. Jo, mně se taky líbí. Taky mi to nevadí. Protože jako s modrým se tam jako netrefíme. No. S žádným modrým se tam jako člověk netrefí. Tak to chce pak jako... A černý to už je takový moc... No právě, to chce pak jako rozseknout něčím úplně takhle. Tohle se mi to líbí. Tak a teď co? Takže jedu teď po džuse a pak... Růžovej to je hezký, aby takhle... Byl jako jenom ten růžovej. Pojď to. To je fakt výborný jako. Růžovej jenom chceme do egu. A do jakého ale do džusíku? Do toho rose gold nebo do jakého egu? Prosím, ještě nám to upřesněte, jenom do jakého ega. A džusík zelený. Džus máme zelený, jo. Tak tam je jasný favorit. Baronky. Jasný favorit. Moje kombinace. Tak, tady hořčice. To je prostě úplně nádherný. Tak. Takže tohle je nádherná kombinace. Tak. To je krásný. A jak já tady to prostě házím, já z těch pryč, čaj, no. Já to prostě sundám ze všech a bude to. tak to je krásný. To je nádherný. A kytky tam jsou super. Jo? No. No, vlastně jo, protože tam je ta zelená. Ty jsme měli v tom sportiáku vždycky tady a... Jo. Tak, tady je černá, černozlatá Bialara. Ta bude možná moc. Do perl.
ale do pern, jo, dobře. To se mi moc. Jo, takže to se nám jako no, protože mně přijde ten žus takovej úplně typově a ne na tady ty výstřelky. Zlatý a tyhle ty. No, tak já na to moc nejsem, takže já si to v tom, mně se to v tom prostě nelíbí, ale to je samozřejmě věc vkusu a názoru. Ale když bych měla zelený na černý konstrukci, neměla bych chromovou, tak tenhle by byl hezký. Co? Že jo? Souhlasíte se mnou? Hmm. Já mlčím. My víme tvůj vztah ke zlatu. ale každý ale se každý vidí má něco. Přesně tak, každý má svůj vkus, každý jsme jinak byli prostě všichni stejný. Přesně tak. Je super, to mě to nevadí. Co, Pali? No neříkej, že to by se nelíbila růžová. Ale taky bych tam dala na ten černý ten. Tak, a tohle jo, tohle říkáš, jo? Ten byl super v tom sportiáku. Je, teď mi to spadlo. I v tom modrém džousíku vypadá tenhle ten hezký, tenhle pusek. Má pravdu ta holka. Má pravdu ta holka. Krásný. Já nevím, jestli to víte, že ty Bielera fusaky mají takovou funkci, když teda se to tam takhle hezky dáváme, že si je vlastně celý takhle odepnete. Vlastně zipy moje, že jo, oblíbený. Tak když si to vlastně takhle sundáte, jdeme si jednu na správnou stranu. Snad jo. Tak, celý to takhle rozepnete. Když to rozepnete. Já prostě opravdu jsem na ty zipy úplně lená. Jak je to možný? To mám jenom já? Jenom já? To by se tak příště já budu natáčet a ty budeš tady. To určitě. Klasika ti to předvede. Hele, královna je jenom jedna. Jo. Ale může být carevna. Jo. To už je tvoje Eňulka. Kočárková. Tak, celý jsem to tady oškubala. Jo, vlastně tu čepici jsem tam měla nechat, nebo čepici, kapuci. A tady to prostě umí takovou úplně věc, kterou žádný jiný fusek podle mě neumí. A aký dlhý zip na mikině? No. Jsem si půjčala dcery. Mikinu. Hele, máme nosítko, jo, tady prostě používáme tohleto. Ve fusaku super je, že i když potom třeba je horko, nebo je takový to období, kdy už jako je ráno zima, odpoledne se oteplí, tak tohleto si třeba pořád necháte v tom kočárku a tohleto si třeba celý odepnete a jen jako trošinku přikryjete dekou to dítě nebo tak. Ale tohle hlavně má funkci, že když máte děťátko v nosítku, tak vlastně si to nosítko, to děťátko v tom nosítku, takhle, tady máte většinou ty kšíry, to nosítka, já nebudu Amálce tu mikinu nosit, ničit, tak tady vlastně si připnete, tady stáhnete těma dle šňůrečkama a podhrnete si to vlastně jako pod to nosítko a vlastně to funguje jako kryt. Jo, takhle dáte kapucku hezky přes minčo a funguje to jako kryt přes nosítko. Tak to nevím, jestli to jako víte, teď už to teda víte. Tak nebo jste věděli, teď už to víte. Růžový tak. Do perlů. Andrea píše, já mám se zipama taky problém. Daniela píše, vidíš, že nejsem jediná. Ty fusaky jsou krásný. No, jsou nádherný přímo. Já to nebudu dávat do hluboký, já se takhle dám tady. Je to nejde do hluboký, jo, krás to. Takže toto dám tady, abyste viděli, jo, tak. A nevím, jestli i ten druhej, růžovej. A ještě jsme chtěli nějaký? Ne. Jsem to je ozetla. Tak, kůži jsem odtrhla. Neplánujete nějaký? Ta kožešina se může dávat pryč, jo, kdo není třeba na kožešiny. Tak se to opravdu takhle jednoduše odepne, jo? Takže to můžete mít bez toho, kdyby se vám to nelíbilo. Neplánujete nějaký speciál s fusakama? Speciál jsme měli. Speciál s fusakama jsme měli. A bylo to v druhé sérii, že? V naší druhé sérii je to uložený, tak se koukněte. Tak. No, no.
Tak jo, máme hodinu za sebou, tak hodinu já nevím, sebou, jestli chceš to... ještě rychle... Tak si to necháme na zítřek. Nebo si to necháme na zítřek, dobře. Zítra teda budu odpovídat na dotaz, co se týká lehátek do vaničky, pak jsme tam ještě... Máme připravenou taky... stoke trip trap židličku, ano, na to jste se nás ptali. Já to tady jenom přečtu. A pak ještě tam je jeden dotaz, že paní má, já jsem myslím, že jí odpovíme dneska, ale s tím máme to, takže zítra, omlouvám se. Který bude nejlepší, nějaká dvojkombinace, tak, přesně tak. Máme tak to tady všechno. Takže to posouváme. Takže to posouváme a budeme se snažit tak, to zítra tak zase všechno zvládnout. Tak odpověděli takhle tady to, že byly dostačující naše informace. No, píšete nám tady krásný reakce, dotazy a bychom to hrozně rádi všechno stihli, ale tak zítra někdy je to na naše síly, takže musíme pokračovat. My jsme příště si mysleli, že zítra třeba nebudeme vysílat, ale tak asi budeme. Já tady přečtu ještě od Sovči. Potřebovala bych kočár design stoké funkce EGA, cena Moonu a chytrost E-Priamu. No, tak to jo. Tak budeme muset asi... vymyslet nějaký svůj kočár. A Renuš, ještě možná teda na závěr, ano, protože nám teď přiskočil, ano, dotaz. Ano. Připojila jsem se až teď, máte otevřeno, tak zrekapitulujeme to ještě. Ano, máme otevřeno v omezeném provozu, můžete si u nás vyzvedávat objednávky přes e-shop, tady u nás na prodejně, můžete si přijít koupit jídlo, hygienu, oblečení. A máme otevřeno od 9 do 19 i v sobotu, i v neděli. Tak. Tak. Krásný. Tak jo, tak zítra se na vás budeme těšit. Děkujeme. Ahoj, ahoj.